autobus, hlavitě Tomášabus. Což bus, autobus, hlavitě Tomášabus. A v dnešním videu tady je zas Míša a zase si zahrajeme Shadow Fight. Jestli chcete, tak je tady druhý díl. Ano, jak jsem vám sliboval v minulém videu, to 30-minutové video. Já nemám blupajný účet a prostě mi nejde nahlávat videa díl jak 15 minut. Omlouvám se, ježíš. A zkusil vám pustit to i nějaký malý songíky, ale nevím. Bude to? To bude se na to vyhřovat, protože... Počkej, bude to hřovat? Ne, nedáme to, to nám nechci copyright. Takže slide, víte? A já nechci ten slide a toto video bude mít jak 15 minut, protože víc jak 15 minut mi nejde natočit, jo. To za dlouhé a tam si zahrám Shadow Fight, takže jdeme na to. Omlouvám se, že jsem minutu kecal, ale já prostě jsem vám musel to říct jako tohle a tohle, že jo. Vidíte mě? Můžete mě vidět maximálně. U školy na Štínadlech. Chodí tady můj... Jo, na Štínadlech. Jestli chodíte na Štínadle, tak... 3. B. No. Blázinec úplně. No. A Míša, tomu se dá říkat jako můj blácha. Ale já nechápu, že on je menší. On je menší, ale... Ale jsem starší, no. A on mě... Jemu je 8 a mně je 10. 8,5. Jo, a mně je 10, jo. A mám 2,5, dáme 2000, vylepšíme něco. Třeba. Kolik to bude stát? Kolik by mi to vyupgradeovalo? Jo? A škoda, to je moc dlouhý. A damage. Hej, až budeme tady to. Jo, no, budou Gaper. Nebo to nasetříme si nejlepší armor. Nasetříme nejlepší armor. Pak si našetří nějaký armor. Nejlepší, nějaký... Dáme je? Zkusíme, no. Já už si jednou dál. Ale pouze jedno. Co to je? To musím navýšit, nebo co? Co se děje? Já vůbec nevím. Taká vločka, vole. Taká pojebaná vločka je tady. Pojebaná vločka. Jakou vločku snášíme moc ledová, vole. Se mě dotýká. Máme všechno. Kde je tady vulkán má? 1700 hápek, tenhle megalit má 5600 hápek, mám pocit, jo. Fungus má 11 000 hápek a 100, Candy má 9 a Vortex má, musím dát 3 bose. A to ten bude asi takový ten hlavní boss, že jo. Jo. Takový ten boss bude mít 20 000 hápek a takový ty bastarde. Tady boucháme ohono. Takový ty bastarde, to poslal. Spíš posral, ne? Takový ty bastarde. A naučil se hry. To jsme asi v jednom videu říkali. Tom... 30-minutový, který se ani nevydalo, hele, lidi. No jo. Zali, ale to bylo taky těžký na vydání. A kamo, Vulkáno celkem easy zatím. Vulkáno celkem moc easy. Pičo, co to je, vole? Ty smrtko, debilní. Co mi bereš? Co mi na to bereš? Kokote, se tak blbej na